Takže po druhé se vracíme, nebo po několikáté, jak mi to čtu. V příštích minutách si řekneme pár věcí, které se týkají kmitočtu, příležitostí pro ISP a bezlicenční využívání spektra. Zahájíme nejprve tím, co si řekneme. Podíváme se nejprve na Světovou radiokomunikační konferenci, která je takovým hlavním gestorem podmínek pro využívání spektra družicových orbitů. Pak se podíváme na téma 60 GHz. Nakonec si řekneme něco ke dvěma nově připravovaným pásmům a ještě takový malý jeden bonus k jednomu ještě dalšímu pásmu. VRC 19, neboli Světová radiokomunikační konference. To je událost, kdy se na jednom místě jednou za 4 roky sjedou téměř ze všech zemí světa zástupci pro oblast bezdrátových komunikací a debatují o tom, jakým způsobem zohlednit technologické výzvy, požadavky, rozvoj nových služeb a další oblasti, které se týkají jak využívání spektra, tak předcházení nežádoucímu rušení a dalších témat. Cílem je během těch několika týdnů projednávání se na konci dostat k výsledku a jím je napsání nového vydání radiokomunikačního řádu nebo Radio Regulations. Jedná se tedy o pravidelný 4letý cyklus, ve kterém se ty Radio Regulations upravují. Ta poslední Světová radiokomunikační konference projednala přes 30 různých témat týkajících se komunikací na Zemi, ve vzduchu, na orbitě a také družicových drah a ještě řady dalších věcí, například spolupráce zemí při koordinaci spektra. A byla tam i zajímavá témata, samozřejmě 5G, které sledoval celý svět. K tomu se už moc vracet nebudu teď. Bylo tam i téma Erlan, o tom si řekneme za chviličku. Jsou tam například i tísňové komunikace, letecké komunikace. Já tady jako příklad uvádím nové přidělení kmitočtu pro radioamatéry v pásmu 50 MHz. Ono se nás to netýká, ale na návrhu toho přidělení intenzivně spolupracovala Česká republika. Podílala se aktivními návrhy, takže tahle věc nám vyšla. Pro zajímavost u dvou bodů pro tu konferenci se na evropské úrovni na koordinaci podílí nebo přímo je koordinuje Česká republika. My budeme podrobně o konferenci mluvit na jiné události, jiné konferenci tady v Česku, v Pardubicích. Takže já už rovnou přeskočím k těm příležitostem pro ISP. Tou hlavní je pásmo 66 až 71 GHz, kdy došlo k takzvané identifikaci pásma pro 5G. Ta identifikace je zajímavá tím, že v roce 2015 na předešlé konferenci jsme si řekli, že budeme studovat podmínky pro možné přidělení a mezi tím komunita bezdrátových zařízení, short range devices, přišla a zjistila, že to pásmo chce taky a zvládli harmonizaci mnohem rychleji než 5G. Tak to je taková humorná vsuvka. Každopádně i my v Česku nebo obecně v Evropě z toho budeme profitovat. Pásmo 26 GHz, to jsme krátce komentovali v panelu. Já bych zde podtrhnul jednu důležitou věc. Debata o tomto pásmu byla velmi složitá a ta harmonizace a výrobková standardizace je založená na tom, že budou určitě chráněny před rušením družicové služby. Jedná se hlavně o pasivní vědecké služby, které jsou ve zdola přilehlém pásmu, ale máme i nahoře jiné služby družicové. Takže to je bezpodmínečný imperativ a proto vlastně při tom udělování kmitočtu se vždy budeme řídit tím, jestli to zařízení má ten správný standard. Bude to 301.908, ale ještě není úplně hotový pro toto pásmo. Dalším pásmem, které skýtá zajímavou příležitost, je pásmo 42 GHz. To pásmo je v Evropě teprve na počátku projednávání podmínek. Využijeme samozřejmě zkušenosti z 26. Co je zajímavé, od počátku se nebavíme o formách autorizace,
čili takové to individuální oprávnění nebo všeobecné oprávnění, necháváme někde stranou, ale počítáme s tím, že potřebujeme vědět, aby ta kde se ta 5G stanice nachází. Přeloženo, forma autorizace bude pravděpodobně, nebo s největší pravděpodobností v rukou administrací. Poslední bod, pásmo 5,2 GHz, o tom se zmíním za chviličku, umožnilo nám vystěhovat vnitřní airline Wi-Finky ven z domu do volného prostoru. Další téma, 60 GHz. Konečně tedy něco konkrétního pro tuto konferenci. Krátké připomenutí, proč jsme v pásmu 60 GHz přistoupili k formě registrace. Je to z toho důvodu, že v pásmu se nám potkávají dvě různé technologicky nesourodé aplikace a právě proto, abychom je dokázali koordinovat, tak jsme vyvinuli a provozujeme ten registrační nástroj. A je tam tedy koordinační kalkulačka, což je v podstatě algoritmus, který je takovou lehkou formou těch profesionálních algoritmů, který používají i moji kolegové u nás v ČTU a jiné administrace. Čili každý, kdo si s tím webem hraje, kdo tam instaluje stanici, tak se stává kmitočtovým koordinátorem. Neboli kmitočty jsou ve vašich rukou. Právě tuhle platformu použijeme pro další rozvoj jak té 60, tak i pro další pásma a další varianty. Aktuálně máme téměř 1100 operátorů, 35 000 stanic. Jednou z otázek je takzvané rušení. Ten, kdo z vás procházel tou instalací nové stanice, já nepůjdu do detailu, nebojte, tak se možná setkal s tím, že občas mu to ohlásilo, že tam je nějaký konflikt a šel nějakým způsobem například tou deklarací té rádiové izolace. Já musím říct, že ve většině případů toto je případ, kdy se na jednom stožáru potká zařízení, dost často toho stejného provozovatele, ale není to vždycky pravidlem. Takže výsledkem je potom taková ta informace INF, což je prostě jenom dělení nulou. A my o tom víme, ale každopádně není to projev interference, rušení. Čili souhrně vzato k nám, k administrátorům toho webu, nepřišla žádná informace o skutečném rušení. Pokud byly nějaké problémy, tak byly buď soutěžního charakteru, nebo byly z jiné oblasti, nemáme moc často tady rozebírat. Pokud by ale bylo rušení, tak já jdu na další slide. Za chviličku až, pardon. Takže tady máme jenom krátce vývoj využití z toho pásma stanicemi. Uvádím ho ze dvou důvodů. Ten první byl, že před rokem, když jsme to chystali, tak mi řada kolegů říkala, pozor, bude tam skokové využití, špatná predikce vývoje, zahustí se nám to v nějakých oblastech. My zatím tento vývoj nezaznamenáváme, naopak vidíte, že ten nárůst je poměrně lineární. No a ti z vás, kteří stáli u té registrace, tak si pamatují na tu noc 15. ledna, kdy jste vy jako uživatelé a my jako administrátoři seděli u počítačů a registrovali stanice. Takže zvládli jsme to. Takže jaký bude další vývoj webu? Já jsem už na několikáté akci, kdy říkám, ano, víme o té pomalé mapě, takže budeme přepřahat, dojde ke změně mapy, dojde ke změně designu, bude tam větší intuitivnost, celkové takové zpřehlednění. Budeme tam mít nově lepší práci s daty. Budeme zavádět rozhraní pro import-export dat a zároveň předpokládáme, že ta datová sada, která tam je anonymizovaná, tak se zapíše do Národního katalogu otevřených dat. Provedeme i nějaké úpravy na výpočetním jádru, které nepocítíte anebo budou ku prospěchu. Co bych rád řekl, je taková novinka, my zavedeme verzování. Verzování je název pro zkušební koordinaci pro uživatele. To je právě to opatření pro případ, že se nám v nějakých místech nahustí ty stanice tak, že už nebudou volné kanály nebo nebude možné dělat úpravy v těch stávajících anténách, které tam máte. Verzování vám umožní v rámci nějakého diapazonu
buď kanálu, nebo kmitočtu, nebo výkonu, nebo nevelké změny vzdálenosti udělat změnu. Pokud vám vyjde, tak ji akceptujete. I s tím původním identifikačním číslem nic se nemění. Pokud by nevyšlo to verzování, tak ji prostě zahodíte. Můžete zkusit jinou. Co je podstatné, měli jsme debatu s kolegy z Ministerstva průmyslu, jestli rozšíříme registraci na 66 až 71 z důvodu dotační podpory vlastně a potom toho zajišťování kvality služby. Nakonec jsme na základě analýzy dospěli k tomu, že to dělat nebudeme. Kurzivou, dvě krátká sdělení. Prosím, zkontrolujte, jestli máte vyplněny všechny údaje, které jsou napsány ve všeobecné oprávnění 12. Já můžu teda prozradit, že my jsme nechali kvůli tomu předpokladu té lednové noci svobodu v tom povinném nebo nepovinném vyplňování údajů. Takže zjistil jsem, že prostě v řadě záznamů nám chybí nějaká ta ulice nebo město. Prosím, vyplňte to. Já nemůžu jaksi nějakým způsobem ovlivňovat konání kolegů z kontroly. Čili ta povinnost je napsána ve všeobecném oprávnění. Jo, prosím, mějte to na paměti. Neberte to tak, že v té kolonce, pokud vám to, tu povinnost neukládá jaksi algoritmicky, tak, takže tam nemusí být. A druhé sdělení, pokud zjistíte, že je kdekoliv problém, třeba i v těch stanicích nebo v tom rušení, prosím, pošlete nám na, na ten e-mail administrační zprávu. Nemusíte se bát, my vás za nic nebudeme sankcionovat. Pro nás ta zpětná vazba je velmi důležitá. Tak, toto je úplně poprvé, kdy mimo realizační tým někdo vidí designový návrh nového webu. Nová 60 přijde poměrně velmi brzy. Bude tam ta mapa, bude tam jiná práce se seznamem, zároveň se stane vlastně takovou integrovanou bází i pro další pásma. Ale s tím vás ještě seznámím. To, co bude podstatné, pravděpodobně nestihneme v době spuštění udělat i ty nové YouTubeové návody, takže ty budou ještě postaru. Ale filozofie zůstane. Ten, kdo s tím umí pracovat, tak by se v tom neměl ztratit. V dalších minutách budu hovořit o předpokladech nebo rozpracovaných variantách pro další dvě pásma. Takže není to slib, je to výhled a ten výhled nebo ta cesta může být ovlivněna dalšími faktory. Ne všechny dokážeme v našem realizačním týmu ovlivnit. Takže nejprve, jak to vypadá s tím pásmem 5150 až 5250 MHz pro Wi-Fi, kdy jsme si řekli, že konference nám nově umožnila je vystěhovat ven. Je to aktuálně předmětem harmonizace v Evropě, práce jsou zahájeny, my jako ČTU jsme u toho, je to pod mandátem Evropské komise. Je tam ale jedna věc, a to sice poměrně striktní podmínky. My to nemůžeme úplně učinit, to opatření, to uvolnění toho kmitočtu, jaksi bez kontroly. A to z toho důvodu, že musíme chránit další radiokomunikační služby. Máme tam leteckou radionavigaci, máme tam družicové systémy. Toto je napsáno do rezoluce 229, kterou tedy přijala ta konference a ty podmínky jsou poměrně striktní. My je určitým způsobem zohledníme. Nebudeme úplně čekat na dokončení té evropské harmonizace, protože to přece jenom potrvá poměrně dlouho. Určitě bychom se nedočkali letos a i ten příští rok je jen tak na hraně. Takže zpřístupníme pásmo, ale s povinnou registrací právě proto, abychom mohli ty podmínky mezinárodní nějakým způsobem dodržet. Jaké budou podmínky? Prostě to, co máme venku, pardon, vevnitř, tak vyneseme ven na balkón nebo kamkoliv. Bude tam registrace, pouze přístupové body. Otevření pásma počítáme na počátku 2021. 5,8 GHz. Je už to po několikáté, kdy já veřejně jaksi deklaruji, že už příprava běží, že už to bude každou chvíli a tentokrát už věřím, že opravdu to nastane. Měli jsme nějaké jaksi ještě zpoždění týkajících se byrokratických a jiných procesních úkonů. Každopádně v Evropě to pásmo
ještě není harmonizováno, protože tam je sdílení s vojenskými aplikacemi. Zatímco pro Evropu to byl nebetyčný a dodneska je nebetyčný problém, tak my v Česku jsme poměrně hladce dosáhli dohody. Je to dáno i tím, že už my roky spolupracujeme s rezortem, takže tady určitě bude patřit můj dík kolegům vojákům. Podmínky budou v podstatě shodné, jako jsou dneska v tom pásmu 5,6 GHz, čili vyneseme, ta zařízení můžeme mít venku i vevnitř, pochopitelně, bude tam registrace. Registrace přístupových bodů, ale budeme mít takový speciální toolbox opatření kvůli těm vojenským aplikacím. Vymezíme ochranné zóny, kde ty zařízení Erlan, ty Wi-Fi-ky nemohou být v provozu. Předpokládáme poloměr toho kruhu, bude to kruhová oblast 13 km a asi ještě dodatečné omezení přímého směřování svazku do té kruhové zóny. Navíc předpokládáme buď možnost omezení nových registrací nebo dočasného omezení provozu a extrémním případem je, že bychom úplně ten provoz ukončili. Já věřím, že k tomu nedojde. A k zajištění dohledu můžeme instalovat bezobslužné sondy, které jsme tedy vyvinuli v minulých letech. Toto je takový ideový obrázek, jak to asi může vypadat, ten počet ochranných zón. 5 zón těch modrých puntíků je téměř jistých, pravděpodobně ještě přibude několik zón. Je to možné, že budou jenom ještě další 4. Na závěr jsem slíbil malinkatý bonus, ten se týká pásma 6,4 GHz. Evropská harmonizace je už vlastně ve stavu dokončení. Pásmo má jednu potíž, jsou tam pevné mikrovlnné spoje v několika zemích a proto jediným řešením s ohledem na absenci jiných mitigačních technik, jako třeba geolokačních databází, bylo snížit povolený vyzářený výkon. Takže budou dvě kategorie zařízení. Jedna kategorie, ta bude pro vnitřek, ta bude pracovat s výkonem 200 mW a ta nesmí jít ven. A tím, že je připojená prostě nějakou síťovou šňůrou ke zdroji a prostě k internetu, tak to asi ani nebude možné. A pak bude druhá kategorie 25 mW, ta bude pravděpodobně v těch přenosných zařízeních z baterií. Jsou tam ještě nějaké další podmínky, to už bychom dneska nestihli. Takže Evropa je na tom tak, že toto pásmo si vyhradila aktuálně v současnosti jako pásmo na propojení prostě kancelářské techniky a domácí techniky. Možná vás napadne otázka, co s tím do budoucna. Šlo by zvýšit výkon, šlo by vytvořit příležitost pro poskytování internetu? Určitě šlo, ale je potřeba vyvinout tu geolokační databázi. Takže na tu geolokační databázi jsme se podívali společně s Francouzi. Jedna z těch zemí pravděpodobně udělá ten první krok, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně ten vývoj by se týkal něčeho, nebo úplně jako nějakého budoucího vývoje. Takže závěrem, to, že otevíráme pásma na principu registraci, je ku prospěchu podnikání, abyste měli nějakou kvalitu na tom médiu, které používáte prostě pro to poskytování služeb. A cílem za nás je tedy účelné využití kmitočtu. To hlavní, co asi chcete slyšet, je ten harmonogram, takže upgrade 60 GHz, ten proběhne určitě na podzim tohoto roku, a otevření pásem 5,2-5,8 GHz musí ještě zohlednit ten proces přijetí nových dokumentů regulatorních plus samozřejmě vývoj webu, takže tam předpokládám, jak už paní předsedkyně indikovala, že to bude buď první kvartál nebo jaro příštího roku. Děkuji za pozornost. Tak tentokrát to vyjde. Věřím tomu. Koukneme se na otázky, ale ty jsi byl tak komplexní a odpověděl jsi na všechno, takže se nikdo na nic neptá. Tak díky. My bychom jako v zásadě mohli tady vést disputaci o tom, jestli je to pásmo 5,8 GHz za podmínek, které jste domluvili
s vojáky použitelný a já rovnou odpovím, že ano, protože předpoklad, že by se nějaká omezení děly, je tak malý, že je vlastně jako skoro nicotný. Pro připojování zákazníků někde do přístupové sítě na 5.8 vlastně vidím ty omezení jenom v některých geografických předem jasně definovaných míst v regionech České republiky a představa, že sem přijede někdo cvičit a vymezí si vypnutí 5.8, to je tak nepravděpodobné, že se to doteďka nikde nestalo a nikdo ani 5.8 detekční zařízení nepořizuje ze spojeneckých armád. Nebo máš nějaké jiné informace? Tak já musím říct, že některá ta regulatorní opatření mají částečně ten argumentační charakter. Já skutečně nevěřím k tomu, že bychom za 5 let pásmo zavírali. Minimálně vyčerpáme ještě mnoho jiných možností, co s tím udělat. Každopádně to pásmo 5,8 GHz závisí na akvizičním procesu zbraní. My tím, že jsme už před 7 lety avizovali, že to pásmo otevřeme, a s kolegy z ministerstva jsme jasně deklarovali, že 5.8 potřebujeme a naopak pásmo 2,9 až 3,4 kompletně necháváme, tak padla vlastně už historická dohoda, kterou si letos jenom dopotvrzujeme a dolaďujeme. Oni jako sami vojáci by byli proti sobě, kdyby náhle se rozhodli, že si koupí bojové systémy ve Wi-Fi pásmo. Jo. To myslím, že neudělají. Tak ještě jednou děkujeme za tvoji přednášku.